Co spojuje americkou Atlantu a jihomoravské město Břeclav? Rodačka Monika Winterlíková. Paní honorální konzulka oslovila jihomoravský kraj, aby vybral zařízení, kde by tento dar nejlépe pomohl zaměstnancům. Kraj vybral Břeclavský domov seniorů. A o jaký dar se to vlastně jedná? To je jednoduché. V podstatě v současné době je potřeba dodat lidem energii a naději v té těžké době, kdy skutečně ta restriktivní opatření dopadají na mnoha z nás, na mnohé z nás a i na naši psychiku. A med bezesporu dodává takovou tu pozitivní včelí energii a tak to byla jednoznačně taková ta myšlenková cesta, proč zrovna med a proč zrovna třeba domov seniorů Břeclav. Díky epidemiologické situaci se paní Winterlíková nemohla zúčastnit samotného aktu předání a proto se domluvila s paní Olgou Kelemenovou, aby ji při slavnostním aktu zastoupila. Byla jsem požádána paní honorární konzulkou České republiky v Atlantě, Monikou Winterlíkovou a jejím manželem, abych jejich jménem předala dar domovu důchodců, spíše jejich zaměstnancům, jako poděkování za jejich práci, které si oni velmi cení, protože je velmi náročná. Byla tady velmi problematická situace, kdy spousta zaměstnanců unemocněla a musela se tady tahle situace řešit pomocí dobrovolníků. To, že situace byla náročná, si vyzkoušela i paní Kelemenová, která i přes náročnost svého povolání ve svém osobním volnu pracovala v domově seniorů jako dobrovolnice a širokou veřejnost na sociálních sítích informovala o náročnosti a potřebě pomáhat. A možná i proto se paní Winterlíková jako rodačka rozhodla pomoci. Když viděla přes sociální sítě, jaká je tady u nás situace, jak mají máme problémy se zajištěním, s personálním zajištěním našeho domova, tak se rozhodla, že poskytne právě našim zaměstnancům nějaký dárek. A dárek vybral opravdu velice vhodný, protože každý náš zaměstnanec od ní obdrží sklenici medu. Je to opravdu symbolický dál, protože je to ta energie, kterou ti naši zaměstnanci potřebují. Je to i sladké, takže mají něco pro zlepšení, aby byli pozitivnější tady po této těžké době. A je to samozřejmě i velice dobrá podpora v Jižní Moravě a včelařství v Jižní Moravě. Na závěr reportáže se ústy pana ředitele připojujeme k poděkování. Paní Winterlíková, já vám za naše zaměstnance mockrát děkuji a věřte tomu, že jim to udělá opravdu velkou radost. Děkuji.